Paráda. Vítej ve svém novém domově, kámo. It was at this moment he knew. He fucked up. Co? Hej, jebe ti? Jsi crazy normálně? Bum. Zkusíš pro mě Ricardo Flick, prosím. On je vlastně jakoby zády a pak se otočí. To bylo můj... Chudá, takový chudá, že ty si musíš přijít s tím děku a poštář, aby si viděla, kam jdeš, ty vůbec nevíš, proč jsi jí brala. Protože je to úchylka. To není normální, to je to normální lidi, že jenom na návštěvu, tak si neberou děku a poštář. Ale já nejdu na návštěvu, kdyby mě nemanžele. Podívej se, ano, je pravda. Já mám výhrady proti manželi. S tím jsem se netajila, to jsem dokázala na začátku. It seems German to me. It just reminds me of French sweets. I think I saw it in Germany in the supermarkets. Germany in the supermarkets? Držubu. Strawberry bread? Looks like some soft juice. Ty vole, Chris už se to tak nemůže dočkat, že on už to musí držet v obou rukách úplně před obličem. Chris jenom, prosím, už nechte to sníst. Prosím, já už to chci mít v sobě. Úplně už tak to drží, prostě chudák se nemůže dočkat. Cake? No, vlastně neprošlo vůbec nic. Počkejte, počkejte. Čeká... Počkej. Tak. Bum. Bum, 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 bum. Dobrý, můžeme pokračovat. Na jediný bod, že si můžu udělat volno, vlastně neprošlo vůbec nic. Asi možná čeká, že ho budou litovat lidi. Když ho nelitovali kvůli penězům, tak třeba najednou teďko, než ho budou litovat kvůli to... Suby mají mě snap, a jo no. Takže pokud lidi dáte suba, tak dostanete přístup na můj Snapchat. Zasílám tam takové fotečky nějaké pěkné tam zasílám. Takže třeba když se opaluju, tak tam ráda posílám své fotky. Ticho tam. Přestaňte, vždycky když řeknu něco špatně, instantně to hned jde na do chatu. Jak jinak ještě by se mohli rozjebat koulífa? Potom Mety tyž mu můžeme ještě dát. Kolenem, yes, kolenem ještě, ale do zátylku. A nebo high kick ještě, high kick. Fucking high kick. To vám můžu aj ukázat ten high kick, borci? Počkejte, vám ukážu, jaký high kick bych dal Koulifovi. Koulife, dívej. Takový high kick. Borec, dějte, vyšel ten borec, úplně v pohodě. Chill vibes, prostě. Jo, pohoda, týpeček normálně na pohodu, prostě vyšel. A Borek jenom, pfuj pičo, do prdele, co to bylo? Vidíte ho? Vidíte, vy všichni tady, poslouchejte. Dívejte, kdo nám zavítal. Co je ty pičo? A dívejte, jak dopadlo, chápete? To je noob, že? To je fucking pleb. Brumločus. Vidíte ho tam vzadu? Ten už se s tam nedostane nikdy, no. Jako vy odsud taky už ne, jo, jako buďme honest. Buďme jako real mezi sebou, už nikdy nespatříte světlo. Cože, vy si myslíte jako, že se odsud dostanete? Jako teoreticky mě napadlo... No, on mě poslechl, lidi! On mě poslechl, tyhle! To fungovalo! On věděl, co je pro něj dobré. Věděl, co má udělat. Věděl.